Já jsem Jiří Bouda z Rekonstrukce státu a tohle je zázračný kroužkovací leták, který před volbama přijde každému do schránky a zbaví nás korupce. Ne tak úplně, ale můžeme aspoň dohnat Botswanu, kde se to podařilo. Když jsme to dokázali my v tom vedru, tak vy to taky dokážete. Ten zázrak v Botswaně se jmenuje protikorupční zákony. My jsme oslovili všechny kandidáty do poslanecké sněmovny, aby se podpisem zavázali, že budou hlasovat pro 9 konkrétních protikorupčních zákonů. Tyhle poslance chceme kroužkovat do sněmovny. A aby opravdu každý měl motivaci svoje slovo dodržet, tak za 4 roky tuhle kroužkovací revoluci zopakujeme a ty, kteří svoje slovo nedodrželi, vykroužkujeme ven. Tím prosadíme protikorupční zákony a ušetříme 100 miliardy. Chytrý Běloši. A aby všichni věděli, koho mají ve volbách kroužkovat, doručíme do každé schránky tenhle kroužkovací leták. My jsme oslovili všechny sympatický podnikatele a už nám zbývá jenom 100 000. Akorát je potřebujeme sehnat do půlky října. Tak přispějte a k vaší stovce se přidá skoro 1500 podnikatelů a když se to celý podaří, tak se vám tahle investice bohatě vrátí. Máte to? Kapete to? Sdílejte. A nebo můžete emigrovat k nám do Botswany.